Čus, čumíte na televizi Punk a pozvání na dnešní rozhovor přijal můj dobrý kámoš Peťa Benke. Peťu Benke bych představil a.k.a. PBV. Peťu bych představil jako textaře, básníka, ale hlavně si textař. A samozřejmě. V poslední době, jako já, co mě hodně dostalo, je, že jsi začal psát knížky. A já jsem velký fan punkového praporu, což je knížka, která vyšla na Papagajové hlasotelu. Ano. A mě by zajímalo, jestli bude třetí díl, prostě, ne? Jakože nevím, jestli jste to četli, tak je to... Je to možné, ale není to jisté. Jo? Jelikož chtěl jsem třetí díl udělat, jakože by se celý odehrával na letošní Podpáře, čili Festu pod Parou 2016, ale možná z toho vyjde úplně jiná kniha nakonec. Jo. Peťa, ty jsi pořádal koncertu strašně hodně v životě. No, pro mě jsi byl takový jakoby největší tady promotér místní. Kolik jsi dal koncertů v životě? Víš to tak zhruba odhadem? Asi tak 100 klubových koncertů a 7 ročníků festivalu punkového. Detonátor. Detonátor, ano. A měl jsi klub? Měl jsem, no. Ve Friedlandě. Co na co nejradši vzpomínáš? Máš něco jako, co je pro tebe jako top, prostě? Nejradši vzpomínám na koncerty nebo festiáky na Benátkách v Ostravě, které už bohužel neexistují. No. Nejsou už to zavřené? Už je úplně zbourali a tam podle mě to byly nejlepší akce. A potom v Sokolíku byly taky skvělé akce, později. Těch prvních, tak tam, že tam byly ty Ečka a tak to bylo prostě... Ale i v tom Detonátoru byl dobrý koncert, ten první NVUčka. Pamatuj si na to? Samozřejmě, no. Protože to byl koncert bez vstupné, jo, jo, jo. Takže se sjelo 400 lidí, že? Teď si pustíme první písničku, je to nejnovější klip Ostravské degradace. Písnička se jmenuje Rychlá jízda a když budete dávat dobrý pozor, tak tady Peťu tam vidíte hrát. And therefore it's to my mind degradation. V Ostravě jak dlouho? V Ostravě jsem bydlel mnoho let, nevím přesně kolik. Dokud jsem mě šlo vždycky o to dostat se z té skurvené špinavé hnusné Ostravy. Jo.
Tak jsme sehnali s Pavlou, s mojí současnou manželkou, teď už. Jsme si sehnali bydlení ve Friedlandě, což byl vždycky můj sen. Jo. No a tam jsem právě rozjel ten klub Detonátor a pak jsme se přestěhovali do Frýdku a nakonec po smrti mého tatínka jsme, já jsem teda zdědil tady rekreační chatu od mých rodičů a dali jsme z toho normální barák a tady bydlíme, no. A já tu teď pořádám akce. Hej, a jezdíš do Ostravy na koncerty, do plánu a tak? Ne, nejezdím. Jezdíval jsem, ale po loňském listopadu jsem se zařekl, že už do Ostravy na žádný koncert nepojedu. Aspoň rok. Jak to? Jelikož měli jsme takové skříšení mojí kapely Aqua Silencia. Bylo... Robe, čus! Ty kundo! Robokop, no. Robokop. Bylo tam jako mrtě lidí, narváno až po strop, ale 30 Ostraváků. Tak lidi jsem zanevřel na Ostravu, no. Na fotbal Baník se stoupil do druhé ligy, ale chodíš na fotbal, ne? Pořád. Nechodím už tam, jelikož už jsem trošku starší a už mě to tolik nebere, ale pořád tomu klubu fandím a každému Spartanovi z fleku rozbiju hubu, že? Ty víče, no. OK, ty vole. No a máš nějakou historku prostě s nějakýma zpívkama, s náckama, se Ostravy? Je něco, nemusí se to stát zrovna tobě, ale já si jako pamatuju, že to tam pro mě vždy. Pro mě to bylo pro kluka, který tam nebydlí. Pro nás vždycky jelo do... Cesta do Ostravy byla cesta do takové nebezpečné zóny prostě a vždycky jsme si říkali, jak je to... Byla cesta do Mordoru. Cesta do Mordoru, no. Tak máš něco, co bys ty řekl? Mám zážitky, ano, samozřejmě mám mnoho zážitků. Tak pověz, ty jo. Dělal jsem třeba koncert na tančírně a pak jako vždy celá punková banda šla k Elektře na tramvaj. A náckové nás čekali jako vždy na spolku, tam chlastali. A vyslali takovou hlídku. Přišli dvanáckové, jakože se jdou dívat, kdy měl tramvaj. A tam 30 pankáčů na zastávce. A já jednomu z nich říkám, čau Luky. A on, nehlas se ke mně. A jak to dopadlo? Dopadlo to nakonec díky tomuto incidentu dobře. No. Nechtěli se k tomu, nechtěli se k tomu hlásit vůbec. Jako. Jo, jo, no. Asi tak nějak, no. Já jsem zažil ty vole dlažební kostky na studelní prostě. Zažil jsem taky, no. Mnoho jsem to zažil, no. Tam se chodilo do toho, no. Na studelní, jak se jmenovalo toho spora? Kde hrál Malignant Tumor, tam měli autogramy a Pecivála. To pořád to ještě funguje, no. A chodí tam někde ještě? Asi jo, ne? Chodí, lidi tam chodí, no. A ti malignanti tam pořád hrajou. Jo, jo. Vždycky jednou za rok, vstup zdarma. Tak to někdy zajdu, tyve, na malignant zadarma. No, možná bys nemusel tak daleko. Možná bys mohl příští rok přijet sem, jelikož malignanti mi slíbili. Druhý ročník tohle festivalu, že tady zahrajou. No, to bude lepší. A k ním staré pušky. No, ty vole. To bude dobré, ty vole. Teďka pustíme druhou písničku. Druhou písničku si vybral Peťa. Je to Malomocnost prázdnoty, každý zná. Písnička nádražácká. Tak si to užijte. S pivem, v duchu si hrajsku a smál se mu svět. Jemu to nevadilo, bral to s klidem. Na to naše zlatý bogo, pak se možeme, je, na, na, na.
Hej, co jste chlastali za komoušů, když jste šli ven prostě na koncert? Chlastali jsme převážně jablečné víno, čili jabčák za 11 korun. 10 korun láhev a koruna, jako 10 korun ten jabčák a koruna ta vratná láhev, no. A co jiného si chtěl sehnat? Rum stál 50 korun. Na to nikdo neměl. A na jakých koncertech jsi byl za komouši? Pamatuješ si nějaký koncert, co ještě za komunistů probíhal, na kterém jsi byl, prostě? Máš nějakou představu nebo nějaký styl určitý? No, punkový koncert jako. Punkový? No, no. No tak jistě, jako HNF třeba. V Ostravě? Ano, v Ostravě, HNFK v roce 88 Žaláků. No. Jinak ty punkové koncerty jako u nás moc nejeli, že? Samozřejmě. Byl jsi někdy v Havířově třeba? Na Radegast nebo tak? Na Radegast jsem byl, ale ne v Havířově, ale v Tatranu v Ostravě. A zážitek na celý život, jo. A ty jsi měl nějakou třeba, já vím, že jsi měl kdysi takhle tričko staré Exploited a říkal jsi, že ti ho mamka dovezla prostě z Maďarska, jste takovým ano, způsobem... Ano, z Polska tenkrát, no. To bylo úplně archivní tričko. Máš ještě? To už se naprosto rozpadlo, no. Bohužel, no. Ale měl jsem tričko od Pistoli, Nevermind the Bollocks, z Anglie, originál z 80. let, no. Jako už za komára jsem měl, jo? Ano, ano, někdo sehnal. Ano. Chodil jsem tam po městě. Chodil jsem tam po městě. A co na to lidi říkali do té hry? Nic? Nebo? Že punk je jinde. Ty vole, no. Hej, a v kterém roce ty si poprvé udělal koncert? Jakoby, bylo to někdy po revoluci už, nebo? No jistě, to bylo v roce 97. Až 97, no? Ano, ano. Ne. Co to bylo? A víš, co byl první koncert, co jsi pořádal? Moment, musím to upřesnit. 97 byl první festák. Ale první klubový koncert jsem dělal někdy v roce 95. Takže to je 21 let, no. A pamatuješ si, co to bylo? To bylo v Opavě. Hrali jsme tam my, jako Aqua Silencia. Hrali tam Voříšci z Ostravy, kapela, která 20 let neexistuje, to byl normální rok. A potom nevím, nějaký hardcore, nemožno a grindcore, nevím už, no, něco místního ještě, to už si nepamatuju. Kolik hrál Aqua koncertů celkově za tu svoji historii? 214. 214 koncertů? A v Česku a na Slovensku? Nebo jste byli i někde jakoby v Polsku třeba? Ne, Československo jenom. A zase hodně lidí vystřídalo v Aqua, že? Bilos tam hrál? Hrál tam i Bilos 2 roky na kytaru, no, na druhou kytaru. Vystřídalo se třeba, nevím, asi 11 basáků, 3 bubeníci, hodně lidí se vystřídalo. Ale až do konce existence kapely, vlastně my dva, co jsme to zakládali s Indošem, jsme tam byli až do konce. No. A poslední song dneska, co si pustíme, je nejnovější videoklip od Insanie. Písnička se jmenuje Nebe a Niče. Tak si to puste a když budete chtít, tak můžete na YouTube kanále našem nebo na Facebooku nějakým způsobem hlasovat v komentech. Jako která kapela by se mi mohla postoupit a jednou pustíme ji do dalšího dílu a budeme dělat takovou hit parádu tím stylem. Takže to podpořte, jestli chcete nějakým hlasováním nebo na to serte, ale jste jedničky. V nebi je šimra, tak pravil Nietzsche. A já dodám, že je plné kýče. Přesto doufám, se naše duše prolnou a proniknem tam nenásilnou formou. Žádnej z nás nejevil sklony k násilí. Kdyby chtěli něco, co bychom věřili, tak jsme uvěřili ve střelné zbraně. Tím byl moment překvapení na naší straně. Zbyli jsme venku sami a jediní. Museli se prostřílet jako bratři naší. Sorry, ale nechtěli nás pustit mezi sebe. A to je důvod, proč musel ho chcípnout nebe. To je důvod, proč musel ho chcípnout nebe. Chcípnout nebe, je to jasný sem. Na počátku bylo slovo, na konci je sperm, co je o ničem. Jsme ho zničili, jsme na to zabili. Cíplo nebe, došli mu síly. Jeho nyní osudu, že v tuhle svatou chvíli jsme cíli.
Otče, odpusť, je mi trapně vůči tobě, ale nebe už má po záruční době. Kéž bych býval dušičkou vzornou, co všechno řeší nenásilnou formou. Sotva se andělé vyvinuli v těloze a se pěly ruce ve fetální podloze. Začaly mohly by oketovat se smrtí, dohledí dlouho do propasti, toho propast pohledí. Hledí násilím, pronikneš do nebe, poslední kulku se zlobej pro sebe. Jeden anděl padl, měl zlomené křídlo, prasničku to něco, jenom nebe chcíplo. Prasničku to něco, jenom nebe chcíplo. Chcíplo nebe, je to jasný sem, na počátku bylo slovo, na konci je sperm, co je o ničem. Yeah, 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 yeah.